V regionálním technologickém institutu Fakulty strojní Záporské univerzity jsme v průběhu let vyvinuli speciální frezovací hlavu, která je vyrobitelná pouze technologií 3D tisku z kovového materiálu. Hlavní výhodou tohoto řešení je výrazné snížení hmotnosti oproti standardním nástrojům. V tom konkrétním případě, kdy nástroj má průměr 125 mm, tak jsme dokázali ušetřit téměř 70% hmotnosti. Na začátku, kdy jsme začali polemizovat s 3D tiskem, jsme začali přemýšlet, jakým způsobem je možné inovovat díky této technologii i řezné nástroje. A protože jsme věděli, že tato technologie může používat a vytvářet speciální vnitřní tvary, tak jsme tento nástroj doplnili o speciální systém chlazení, jak na čelo, tak na hřbet toho nástroje. A díky této technologii v podstatě jsme si mohli pohrát a vytvořit uvnitř systému chlazení speciální elementy, které zvyšují intenzitu účinku toho chlazení, po případě mazání. Z pohledu výroby lze v současné době hovořit o značné úspoře, protože technologie 3D tisku kovových materiálů za 2 roky jde velmi rychle kupředu. To znamená, to, co dříve jsme tiskli několik desítek hodin, dneska vytiskneme díky novým technologiím za několik hodin. Navíc těch nástrojů je možné umístit při současných rozměrech pracovního stroje 3D tiskárny několik vedle sebe, například i můžeme rozmístit různé průměry a v podstatě za jeden čas máme vytištěno několik nástrojů, kdy samozřejmě funkční části, jako je uložení vyměnitelných břitových destiček, upínací část nástroje musí být finálně dokončena na IC strojích, nicméně pomocí nějakého řešení technologického procesu samozřejmě se dá všechno optimalizovat a ty náklady na obrábění v podstatě jsou minimální. V porovnání se standardním nástrojem z pohledu obrábění, tak díky významnému snížení té hmotnosti toho nástroje v podstatě rozšiřujeme uplatnitelnost použití těchto nástrojů, která je svázána s hmotností nástroje, protože současné produktivní NC stroje jsou limitovány hmotností, kterou lze upnout. To znamená, pokud my snížíme hmotnost toho nástroje, tak můžeme ho použít v daleko vyšších řezných podmínkách, což při obrábění je žádoucí. Vlastní vřeteno stroje je mnohonásobně méně namáhanou, tím pádem můžeme prodloužit interval servisu vřetene. Zpětně získáváme další úspory v oblasti více nákladů na právě servis těch strojů a tím pádem i stroj dokážeme daleko lépe vytížit a využít.